Čau, lidi, tady jako Destroid a vás u nového videa z hry Brawl Stars. A vítám vás u komentování Club League, kde Czech Legion může postoupit na Legendary Rank 1. Mé jméno je Destro, budu váš fight komentátor a je zde se mnou Jakub, analytický komentátor. Čau, Jakube. Čau, Destro, zdravím vás, jsem velmi zvědav, jak to dneska dopadne. Vítáme vás u první hry Brawl Ball Sneaky Fields, Taník DD a Destro se pouštějí do první Club League hry posledního dne, kde je potřeba se dostat dál. Co na to říkáš, Jakube? No ano, zvolení týmu je celkem zajímavé. Vpravo máme 11. Spikea, kde mezi tím společně s DD porazili Jacky a toto je spíš pro tebe, Destro. Ano, je to přesně tak. Teďka tady máme první push na bránu, kde Jakub teďka bere balon, ale ještě tam nemají šanci projít, protože je tam Jackina, která teda je v rohu. Společně s DD a Teníkem se jim podařilo propušovat, zatím měli lepší začátek na to, že je tam Jacky, která dokáže propušovat keře velmi rychle a zbavit se enemy týmu. Riko tam zatím neodvádí moc dobrou práci a to stejně i Griff. Uvidíme, jestli se jim podaří udržet, ale teďka tady Oli nabíhá s tím speedem a Destro neví, co s ním má dělat. Teďka tam byl celkem problém, že ho skoro neporazil, pozor, tady přibíhá Jackina, která tam dala pořádný damage a Griff to tam ještě stihl udamageovat. Koukejte se na to, co se tady děje, Jackina až přímo k bráně a dává gol. Ano, tohle se velice nepovedlo našemu týmu, nechali si tam úplně propušovat pravou stranu, Jakub Destro by si tam měl dávat mnohem větší pozor na to, aby mu tam takhle neprocházeli. Ale pozor, tady Oli dával ulti, ale tam ho Dede se smahla s její větší ranou a Jakub Destro společně tady teďka propušovají střed, nezvolili pravou stranu vůbec, nechali tam tu Jackinu, aby se o ní postarali. Tedík teďka se tady ještě společně Dede zvládl zbavit Griffa a Riko je teďka v bráně, tady by mohl padnout první gól a je to přesně tak. Tedík dává první gól na 1-1, je to už samozřejmě druhý, ale od našeho týmu to byl první. Destro si drží pravou stranu, Dede na tom midu se tam snaží s tím Griffem, Riko byl pozadu, Tedík se tady povedlo se mu na levé straně udržet tu Jackinu, tam má málo životu, pozor, Riko tady dává ulti, ale Dede ještě přežila. Jakoby Destro by teďka měl nahrát na levou stranu, ale tam to ještě nejspíš nepůjde, protože tam je Griff, ten dává, ale Tedík tam dává stun, nádherný gól! No pane jo, Destro to bylo fakt hustý, to jsem nečekal, Tedík tam zahrál velice dobře a tým vede 1-0. Ano, je to tak, dostáváme se do další hry stejný týmy, protože přece jenom je to tady na dva vítězný góly. Dede si drží svůj střed, Tedík jde doleva a Destro jde doprava. Tedík má celkem poker face na to, jaký dal dobrý gól, ale pozor, tady dává stun Jackyně, ale Jackyna ho tam vypíná na levé straně. Dede teďka tady se smahla Jacky a nevím, jak se teďka daří na pravé straně. Griff společně s Rickem se tam snaží držet keř, ale Jakub Destro tým momentálně je na tom mnohem líp za Czech Legion, protože tady drží střed a mají je zatáhlé pěkně v těch keřích, ale pozor, tady Jacky pušuje na Tedíka, který musel zahazovat balon na levou stranu. Griff tady teďka musí stát, proč tady byl sám, ale Jakub Destro dostal totální sesmak ultinou a Tedík s Dede musí čekat. Ano, teďka to tady zahráli velice dobře, push s Jackinou a Griffem se dostávali celkem dobře dopředu, ale stále jsme tady neviděli nějaký pořádný push krom toho začátku. Jacky tady teďka se smahla Tadíka na startu. Ano, přesně tak teďka tady, ale ještě dokonce. Lítá bomba od samotného Griffa a teďka Riko je tam low, Jakub Destro může jít dopředu na levé straně, má Dede, ale tam to nejspíš nebude, krásně krvobolem tam zvládl zabít Rika přímo za stěnou, tady ještě Jakub Destro dává ulti, Dede tam puše z levé strany, teďka je problém, proč Czechy jde na něj, ale to by měl zvládnout, protože se dostal dobře dozadu. Griff teďka společně s Rikem se staží stále ubránit, je to druhá hra, stále 0-0. Nevíme, jak se tady teďka vyvrbí situace. No situace, wow, padá nám tady kamera, dnes se studio je dneska na tom, co s tím blbě, ale je určitě lepší pro tým Czech Legion, aby zvládli tuto mapu, pokud tady byly víc zničených stěn, ale teďka se jim to nepovedlo. Destro, toto nebylo vůbec dobré, jak to tým zahrál. Ano, máš pravdu, tady toto nebylo vůbec dobré, protože tady se teďka děly uleťácký věci na středu a Jacky tady celkem získávala výhodu, ale to, co teďka udělala, je úplná blbost, rozeběhnout se proti B a samozřejmě Spikeovi, kteří i víceméně countrují, tak to jako byla úplná blbost. Teď teďka jde do pravé strany, Griff je tady vzadu. Teďka je to zmatek, teďka je to zmatek, teďka tady většina hráčů byla na středu, vůbec si nedrží své pozice. Tohle nebylo vůbec dobré, co na to říkáš, Jakube? Ano, přesně tak, tohle jako musí začít víc snažit, protože přece jenom čekají další hry a tohle by určitě potom do budoucna nebylo dobrý, ale teďka se zbavili Jacky, Griff taky byl dole, teďka stává, Dede tady dává krásný slow a pozor, tady je ulti od Jakoba Destra z pravé strany, Tedík s Dede tam mají taky šanci projít, ale je tam Jackyna, time už vychází a Destro tady dává gol v posledních 10 sekundách, Czech Legion zvládli dát gol na 1-0 a toto by pro ně měla být výhra.
Teďka jsem byl zmaten a byl jsem tu za někoho úplně jiného. Postupujeme do další hry. Destro, jdeme do další hry a tady je Gem Grab, Minecraft Madness. Zvolený tým je Bell, Leon a Spike. Jakub Destro bral 11. level, protože je to pro něj taková safe pravá strana. Teddy je na středu, na pořádnej range a Dede se bude snažit propušovávat levou stranu, kde tam dává krásný damage do samotného Boa. Ano, přesně tak, projeli nám tady minecart, kde se nic nestalo a hnedka Czech Legion získává na svoji stranu to, že mají pozici na midu. Pozor, tady teďka jede další minecart, který by tady mohl dát nějaký problémy, ale tak to byl damage, protože tam měla Jessie samozřejmě ultinu od Bell, takže tam dostávala totálně se smahnuto ještě od spajkových útoků. Dede tady zapíná invis, ale pozor, dostala tam hit, takže Bow oni bude vědět, nejspíš tam má i vision, ale pozor, tady teďka se to dobře podařilo, nakonec tam Dede umírá, ale tady má 7 gemů a je potřeba, aby si udrželi ten střed. Ano, přesně tak, na Gem Grabu je nejdůležitější, abyste měli svůj střed a drželi si tam ty gemy, zaháněli enemy team ke spavnu a potom vlastně je vaše hra úplně vyhraná. Jak vidíte, Teddyk má 9 gemů a je na tom vcelku dobře. Dede tam dává ještě invis a budou si teďka držet a snad budou mít třetí, teda 10. gem. Ano, přesně to se jí stalo. Ano, přesně tak, ale pozor, tady teďka začíná už na druhou stranu, teďka se to tady lokrutí u minecartu, kde tam Destro dostal hodně damage, že nemohli tam projít, Teddyk má 9, Dede vzala ten jeden a teďka je na nich, aby to ubránili. Destro se použije do stop předu, dává tady ulti a damage a tím pádem to udrží správně, nice, pěkně se tam postil, aby udržel svůj tým na tom startu. Jsme v další hře, Czech Legion momentálně vede 1-0 na hry a jsou i ve vedení na gemy v druhé hře. Ano, Jessie tam umřela a nechala tam svůj turret, tam s ním má trošičku problémy, ale na středu Teddyk mezi tím umírá, takže Destro tam bude muset držet pravou stranu, kde už došla Jessie znovu zrozena. Ale pozor, tady je minecart, který vlastně Destro jim mohl pomoct, aby tam na chvilku se blokoval, hází tam ultinu. Teddyk už se vrací na střed, pozor, tady dostal hook od samotného Čína, Dede to tam teďka musí zastrajnovat na tom středu, protože Destro nemůže procházet kolem minecartu, Jessie tady teďka má turetu. A Dede tam nejspíš to schytá, ale nakonec se jí to podařilo zničit tu turetu dříve, než pořádně začala střílet. Takže Czech Legion teďka mají 8 gemů na své straně, 9. tam zatím ležel na zemi, ale bral hubou, teďka tady potřebují zbavit samotného Džina, teďka tady krásně se smali celou levou stranu, kde tam byl strašně špatná pozice. Ano, byla tam velice špatná pozice od enemy týmu, dokonce i Bow teďka je na tom velice špatně. Celkově držení týmu na druhé straně není vůbec správné, nedrží si svoje liney, nedrží si pravou, levou, střední stranu, to jako za mě vypadá dosti blbě a snaží se tady teďka přes Markát něco udělat. Jo, to tam se smohlo brutálně, tu Jessinu, to jste mohli vidět, ale myslím si, že Czech Legion by teďka toto měl krásně udržet, Jakube, takže myslím si, že tady můžeme jásat, protože toto by měla být druhá hra pro Czech Legion vyhraná. Ano, přesně tak, koukej na to, mají 16 gemů, takže úplnej chill, druhá hra, dalších 27 pohárů do Club League a my se můžeme pustit na další hru. Další je tu Heist a Hot Potato mapa. Jakub Destro za Spike jde na střed, Teddyk je tady za Groma a Dede na pravé straně za Ricka. Teďka tam procházel Colt, co říkáš na Groma, Jakube? No, Grom je jako trošičku risky play od Teddyka, protože přece jen má ho na 7. poweru jenom, za to Jakub Destro s Dede jsou tam na 11, což mi přijde trošičku trouvání, ale uvidíme, co za něj předvede, protože přece jenom je to velmi OP postava, která ještě nedostala nerf. A jak vidíš, velmi dobře si tam hraje se samotným Bohem, teďka tam sice schytal, ale držel krásně levou stranu, kde držel hra dva enemy proti sobě. Ano, pěkně to tam udělali, teďka tam ale musí pravou stranu držet Dede, Teddyk už se vrací a má nabitou svoji ultinu, takže ten tam může udělat totální madness. A to se přesně děje, už se tam nahazuje nahoru. Už jsme viděli, je tam zahnal celý tým, Destro teďka může propušovat mid, dá tam pořádný damage Coltovi. Dede si mezi tím drží stranu s Jessie napravo a teďka enemáci jsou totálně low. Destro tady sice je trošičku zastaven ještě minama, ale mezi tím tam crowbolem dokázal zabít Jessie, Teddyk mezi tím healuje a jsou na tom velice dobře, protože už je skoro enemy heist na 40%, což už je velice málo. Ano, Dede tady převádí krásnou práci na pravé straně, ale mezi tím tam prošla Jessie, což tady musí Destro zachraňovat a ten tam dostává pořádný damage, protože se to tam odházovalo od samotného heistu, ještě tady je i ta tureta, to nebyl dobrý play od Aquaresta, ten tam nepodržel svůj tým velmi dobře, ale mezitím Dede společně s Tedem zvládli propušovat posledních nějakých 20-30% a vyhrávají první hru.
Jakub Destro by se měl dát jako větší pozor na to, co to tam předváděl s tou Jessie, to by se nemělo opakovat, protože tady jedna chyba dokáže zahnat celý tým dozadu a potom už s tím nemůžete nic udělat. A ta přesně chyba se mohla stát, kdy tam Jessie měla svůj turret a kdyby dokázala zabít Destra znovu, tak by to byl velmi velký problém. Teď mezi tím pušuje na své levé straně, jde napravo, krásně si drží pozice, Destro tam může házet svoje krvoboly až dopředu, dávat tam totální pecky Coltovi, takže to je velmi dobrá pozice pro Czech Legion momentálně. Ano, Destro je teďka na málo životech, musí healovat a Tedík tam jako zatím úplně krásně vyhrává levou stranu. To stejný Dede, která teďka může pušovat se svým týmem na středu, Jessie by neměla nic bez svého turetu udělat, takže ji tam nechávají propušovat dopředu a Destro společně s Tedem tam dávají damage do turetu, ještě se jí snaží bavit Colta, Dede mezi tím pravé straně a Destro tady dává svůj gadget na mnohem větší damage do heistu, takže tam ubylo strašně moc procent naraz. Ale pozor, Tedík umřel, ten tam bude muset ještě nejspíš Jessie na tom svojím startu defovat, ale Destro si tady teďka hraje s Bowem, snaží se přijít znovu k samotnému heistu a dá tam svůj gadget a vyhrávají. Velmi dobrá hra od Czech Legion, krásně zahraná druhá, bez jakýchkoliv chyb, už to bylo velmi dobré, 27+. Ale pozor Jakube, tady je hot zone a tu jsme tu ještě neměli, Dueling Beetles. Ano! Koukám na tu mapu, tahle je celkem opiku, co zvolíte, jako každá jiná mapa samozřejmě. Nicméně tady ale bude potřeba držet si střed a nedostávat tam zbytečný damage, jako teďka momentálně Destro, kterého vidíme poprvé za někoho jiného než za Jessie. Uvidíme, jestli vůbec Destro umí hrát nějakou jinou postavu. A teďka by bylo na něm, aby si udržel střed, protože mezi tím tým tam má Ems společně Sandy a mají více procent. Dede tady je proti Penny na pravé straně, Tedík je tam nalevo za Crowa, což je velmi dobrý pick. To stejně vlastně můžeme se podívat, že Dede vzala Destrovi Spikea, což je velmi zvláštní, protože Destro umírá za Jessie na midu, kde svojí turetou ani skoro nic neudělal. A komentátor by se měl vrátit k nám k zápasu, protože analyzátor nemůže tady tyto věci dělat. A Destro je zase zpátky na středu, Tedík se tam propušoval, ale Destro zase umírá, no to není možný tohle. Protože Dede společně s Tedíkem to tam teďka musí na středu zachraňovat. Nemají teďka pozice levá pravá, aby je tam podrželi, protože Destro momentálně na tom není moc dobře, ale teďka zabíjí Sandy. Ale mezi tím tam umřel i Tedík a mezi tím tam není ani Dede. Takže toto není vůbec dobrý pro tým. Teďka tady zase použil turetu, která hnedka byla smazána Mzačkou. Destro, tohle není dobrá hra pro Czech Legion, zatím to vypadá dost špatně. Penny má navíc nabitý svůj turret na pravé straně, takže jak Dede, tak Destro na středu a pravé straně jsou na tom velmi špatně, protože jsou tam neustále bombardování. Tedík tam zatím na té levé straně nemůže propušovat, aby zahnal tým i na středu, takže momentální držení kontrolu od enemy týmu je na tom mnohem líp, takže toto nevypadá vůbec dobře pro Czech Legion. No, přesně tak, ani nevím, co mám komentovat, protože tady se, tady jako, je to bídný, ale Destro teďka možná otočí hru, protože tady propušoval, ale jeho tureta byla dole a teďka tady dostává damage od turety Penny. Tedík je taky na málo životech, teďka se healuje a Mzačka je tady zase s ultinou i společně se Sandy a už jsou na 80%, Destro tady teďka střílí do stěny, dostává damage a zase umírá, Dede je tam bombardovaná, Tedík tady možná poslední záchrana na to, aby otočili procentuální převahu enemy týmu, ale to nevypadá v hot zone vůbec dobře. Mzačka tady krásně pokrývá společně se Sandy. Oni mají velmi dobrou kontrolu, co ty na to, Jakube? Ano, přesně tak, s ultinou na damage a potom ještě i Sandy na invis. To dává týmu společně s tou turetou strašnou převahu a tady se obávám, že bude prohra. Ano, je to v prčící, dámy a pánové, tuhle hru Czech Legion prohrává, takže je to 0-1 na hry. Jsme v další hře a modleme se, protože jestli má Czech Legion porazit francouzský, ruský, belgický a další týmy, které tam mají proti sobě, tak bude potřeba vyhrát a otočit tuto hru. Ano, přesně tak, bylo by potřeba, aby Jakub Destro společně s Dede na pravé straně nenabíjeli turetu Penny a vlastně celou hru zvládli kontrolou a stahovali se. Myslím si, že proběhla nějaká porada před hrou a Tedík začal více říkat svému týmu, co mají dělat, aby tam nevznikly ty chyby, které se staly předtím. Ne jako, že bych to věděl a jako, že bych v té hře předtím byl, ale to je jenom moje domněnka toho, že to tam tak bylo. Jo, to by velice pomohlo, kdyby Destro držel více kontrolu, více se stahoval, nenabíjel ultiny enemákům a spíš je tam krásně popoval. Společně s Crowem, přesně takhle, když tam naskočej, tak by to tam mohli dávat. Penny neví, co má dělat, přesunula se z pravé strany na levou, protože tam nemohla dát ani jeden hit, takže tým Czech Legion momentálně se
bere vedení na tom středu a mají více procent. Chelsea teďka krásně bere střed, zase stahuje, když po ní Sandy jde. To stejný Tedík, který může využívat svoji gadgetu na slow. Tedy krásně bere pravou stranu, protože tam má Penny, která ještě nenabila ani jednou kanon. Destro má tady další turetu. Tedík tady může krásně poiznovat vlevo Ems, teďka mají krásnou převahu. Přesně takhle se mi to líbí, Destro. Přesně takhle. Jako analytický komentátor věřím tomu, že tuto hru by měli mít v kapse, protože začínají hrát úplně jinak než minulou hru, jako by to byl jiný tým prostě. Úplně převaha, krásný kontrol a krásných 100%. Pokerface máme tady a taky máme 1-1 na hry, takže tohle bude rozhodující hra. Můžeme vidět krásnou práci Dede, kde tam nahazuje svoje krvové voly a mezi tím Dede společně s Jesse porazili na midu i Sandy, takže mají rovnou kontrolu. Dede krásně zatím zatahuje pravou stranu, nemá tam vůbec možnost si nabít svoji turetu a Ted už levou stranu má taky krásně pušnutou, takže teďka udrže zase ten střed, udrže to a krásnou kombinaci by to chtělo společně se Slowem nějakou. Ano, Slow teďka padl na Endersce, střílí a je to tam, krásně použité, takže vlastně tam za Jesse může Destro hodit krásný triple attack auto aim, kde to tam naletí na Slownu tu Mzačku. Pozor, Tedík je teďka tady v problémech, ale mezi tím Destro nabil svoji turetu, Dede zahnala na pravé straně, kterou Epeny, která nemůže ani zničit ten turet, takže teďka krásně nabili už 40%. Destro, krásná hra. Normálně musím říct a pochválit Czech Legion, jak se jim daří. Teďka tady Destro ale v problémech, stun na Sandy, ale tady krásně stáhla, dal damage, mezi tím Dede i tam vymazala Mzačku a Penny nemůže nic trefit. A teďka teda trefila jeden hit, ale jinak se jí to moc nedaří, ta je celkem úplně jako v problémech, vůbec neví, co má dělat. Úplný struggle, mezi tím Tedík i Jesse mají nabitou ulti a teďka to tam krásně berou, ten střed mají tam slow a teďka turet i samotné střely od turety tam krásně ničili. Penny je v problémech, Dede ji zahání a máme 70%. I samotný Tedík tady dává emote toho, že by to mohlo být dobrý, že je to, co si řekli, na správné straně a taky bychom tady mohli mít zpátky komentátora Destra, ne analyzátora. A teďka tady krásný náskok. Wow, pěkně, pěkně, drží už skoro 90%, tady by se muselo hodně špatného něco stát, aby toto prohráli. Ale nejspíš to bude tak, že tuhle hru Czech Legion zvládne a vyhrajou všechny 4 zápasy v Club League a mají tím pádem dalších 27 trofy za celý tým. Velmi krásná hra, koukejte, jak přibývají trofé. Czech Legion potřebuje mít co největší náskok a dnešní den vyhrát, aby mohli postupovat, protože postupuje jen jeden klub a jak vidíte, turecký tým je na tom celkem dobře. Ale pozor, máme tady ukončení a Czech Legion berou první místo posledního dne a tím pádem jim poraží turecký tým, který byl jejich největším soupeřem dnes a porazí u 30 pontů, takže tím pádem by tady měl být legendary rank 1. Neskutečné, Destro, mám velkou radost, že českému klubu se to podařilo jako první prostě dorazit do legendary ranku, což byl vlastně jako první možnost. Každý klub poprvé v tento den postoupil do legendary 1. Velmi krásná práce, koukejte, jak odehráli týmy a jednotliví hráči. Neskutečných 733 club pointů, třetí, první a první místo v lize, neskutečný, co na to říkáš, Destro? Velká krása, koukejte na to, kolik budou brát potom, jak se to posouvá dál, je to neskutečné. Nicméně pro dnešek to od nás bude všechno. Ano, bude to od nás všechno a dnešní komentátorský program vám přinesl Jakub a Destro. Pro dnešní video to bude vše, doufáme, že se vám tento proces líbil, toto vysílání. Pleskněte tam like, mějte odběr, používejte kód Destro v shopu. Ano, přesně tak, kód Destro v shopu a držte palce Czech Legion a dalším českým klubům, který se snaží dostat co nejvíc a nejdál v Club League. Děkujeme za dodání, Jakube, a Destro se s vámi loučí, mějte se hezky a čau, čau.